Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme tady pondělí a s ním pravidelný pořad pro vás s vámi na dopisy posluchačů s interakcí. Takže dnes je to opravdu pro vás. Co bych řekl za ten týden, co mě nejvíc nazdvedlo ze židle? Bylo toho víc. V první řadě jsme se dozvěděli, že někde v Rusku, myslím, že v Moskvě, tam dal někdo bombu pod auto nebo do auta dcery nějakého člověka, který by měl být ideologem Putina. Já jsem se dneska dočetl, že vůbec není mainstreamový, to znamená pro vládě, že byl alternativní nějaký filozof a nějaký hity, takže to bylo něco jiného. Hlavní je, co řekla paní Jana Černochová, a to mě teda opravdu přišel mráz po zádech. Mně osobně je vždycky líto, když zemře člověk, který nemusel zemřít. A o to víc je mi to líto, když zemře mladý člověk, který má celý život před sebou. A navíc nevím, proč to paní Černochová řekla, že jí není líto, že tato mladá žena nebo dívka zemřela, protože si to v podstatě zasloužila. Tak a teď jsme u toho jádra věci. Paní Černochová asi ví něco, co český národ neví. A nebo aspoň řeknu, já to nevím. O tom Düringovi, nebo jak se jmenoval, jsem nikdy předtím v životě neslyšel, nikdy v životě jsem od něj nic nečetl, a ani jsem neviděl, že existuje. Natož, abychom znali jeho názory a jeho učení a jeho postoje a vůbec jeho myšlenky. Tady se o tom díky cenzuře, především z Ruska, vůbec nemluví. A protože jsme měli včera 21. výročí srpna, k tomu se vrátím, tak mě paní Černochová neskutečně připomněla, jak jsme kdysi v 77. roce, všichni, kdo tehdy byli teda na nějakých dobrých místech, my, co jsme byli dole, tak ne, samozřejmě, ale museli podepisovat antichartu. Všichni podepisovali antichartu. Nikdo tu chartu 77 nečetl. Já vím, že když mě v práci říkali, jestli to podepíšu, já jsem říkal v té době, hned asi za chvilku potom mě vyhodili, tak jsem říkal, ale dejte mi to přečíst, já přece nemůžu podepisovat bianko papír, já jsem to nečet, já to nevím, já si to chci přečíst. Nikdo nesměl číst antichartu, teda chartu 77, ale režim chtěl, abychom ji podepisovali. Paní Černochová je naprosto stejná jako ti normalizační bolševici, kteří nutili herce, zpěváky a vůbec lidi, kteří měli co dočinění s nějakým veřejným vzdělovacím prostředkem, nutili podepsat antichartu, aniž by kdo o té chartě něco četl a věděl. Tady ta paní odsoudila nebo neodsoudila, ale v podstatě souhlasila se smrtí mladý ženským a vůbec my jako Češi nevíme, proč to udělala. Nebo to bylo jenom proto, že ona taky neznala toho jejího otce, taky nikdy o něj nic nečetla, taky o něm nic nevěděla. Ale protože to byla Ruska, takže dobrý Rus je mrtvej Rus. Takhle tomu mám rozumět. Jestli takhle uvažuje paní Černochová, tak se vůbec nedivím, že se jí přezdívá Madame Válka. Protože ona by nás nejradšej do té války zatáhla. Tak to je jedna věc, která mě teda strašlivě rozčilila, protože já nepovažuji za lidské, aby se zabíjeli děti lidí, kteří jsou někomu nepohodlní. Dneska jsem se odpoledne dočetl, že z ruské strany, že už mají tu atentátnici a že to byla žena z Ukrajiny. Tak to by...
Já se omlouvám, že takhle budou výpadky, ale mě trápí nějaká velmi silná viróza. Nemůžu se toho zbavit. Je to rýma, večer to je zvýšená teplota, kašel a už to mám týden a nemůžu se toho zbavit, takže se omlouvám. Takže kde jsem to skončil, jo, o tom, jak podporovala, nebo podporovala, jak souhlasila se smrtí. Takže já nesouhlasím, že se za někoho zabíjejí děti. Já vůbec nesouhlasím s tím, aby se zabíjeli lidi. Ta diskuze by měla vést bez toho, aby se zbytečně lidi zabíjeli. A tohle to mně připadalo opravdu za vlasy přitažené. A jak jsem si paní Černochové nevážil, tak teď s ní jenom hluboce, ale opravdu hluboce pohrdám a jenom se ukazuje, jak necitelné jsou ženy, které nikdy neměly děti. Oni totiž neznají pocit matky a lásky k dítěti. Oni neznají odpovědnost matky vůči svému děcku, takže můžou říkat takovéhle hrozné věci. Druhá věc, která mě velmi, ale velmi zaskočila a překvapila a poděsila, je, že některý vysoký představitel NATO prohlásil, a teď dobře poslouchejte, jestliže Rusové nepřestanou ostřelovat tu velkou, největší jadernou elektrárnu v Evropě v Záporoží, takže se bude muset pravděpodobně aktivovat článek 5 Washingtonské smlouvy NATO. To znamená, že ten papaláš, já teďka nevím, jestli to byl Stoltenberg nebo kdo, tak že by chtěl jít Ukrajincům pomáhat, aniž jsou členy NATO, jenom proto, že by chtěli chránit vedlejší státy, které jsou členy NATO, před jadernou katastrofou. Takže tohle psal náš mainstream. Ten samý mainstream se šíleně rozčiloval, co si Rusové dovolují, že obsadili násilně ukrajinskou elektrárnu Záporoží a vyhazují místní zaměstnance, aby nemohli tam dělat sabotáže a obsadili tam odborníky přiveženými z Ruska. Ten samý server to psal, ty stránky, Seznam zprávy. A další věc. Ten týž Seznam zprávy, nepsali to vedle sebe, je to v rozmezí nějakého času, tak psali, že ukrajinský hrdinský kokainista, prezident Volodymyr Zelenský tvrdě žádá Rusy, aby z obsazené elektrárny v Záporoží posílali elektřinu do Ukrajiny. Nevím o tom, že by ji neposílali. Dále jsem se dočetl zase na Seznam zprávách, že Ukrajina velmi účinně ostřeluje nedalekou vodní, nějakou přehradu nebo elektrárnu nebo něco takového, která zásobuje vodou nebo vodní nádrž, zásobuje vodou tu velikou elektrárnu jadernou na chlazení. Tak já tomu tedy nerozumím. Vysvětlete mi to potom třeba v diskuzi někdo z vás. Jestliže ten samý server napíše a rozčiluje se, co si to Rusové dovolují, že obsadějí elektrárnu na Ukrajině a dokonce si tam vyhazují místní zaměstnance kvůli tomu, že by tam dělali sabotáže a přivezou si nové, prezident Ukrajiny vyžaduje, aby z obsazené elektrárny jaderné Záporoží šla elektřina do ukrajinské sítě a na druhou stranu se tam ten samý server píše, že si Rusové bombardují tuto elektrárnu, aby vyvolali jadernou katastrofu, která postihne celou střední a východní Evropu, protože ten Černobyl se dostal až k nám, to je bez diskuze, a měl jenom jeden blok, kdežto tady ta elektrárna v Záporoží, jak jsem říkal, je největší v Evropě, má 6 bloků,
přičemž každý blok je mnohonásobně vyšší než ten v Černobylu. A jenom proto, aby Rusové tam tím bombardováním vlastními silami vojenskými obsazené elektrárny a vlastními pracovníky, odborníky obsazené provozní místnosti a haly téže elektrárny, tak oni to chtějí vyhodit do vzduchu a způsobit velkou jadernou katastrofu. Řekněte se mi, má toto logiku? A letopis psali, prosím, ty též seznam zprávy, tentý server, v postupem různých času. Dělaj si z nás srandu, nebo to dělají úmyslně, aby jsme viděli, jak musí manipulovat. Ale co to znamená aktivovat článek 5? Ten článek 5, já jsem si ho nenaštudoval, ale vím, už jsme se o tom tady bavili, že dává možnost zasáhnout na to při ohrožení z členského státu, ale až teprve poté, co selhají všechna jednání a ani tak tam není explicitně napsáno, že vojska NATO na ohrožený stát vkročí. Tam je napsáno, pokud se nepletu, že se bude nejdřív diplomaticky jednat, aby se to nebezpečí členského státu odstranilo. A jestliže tohle to řeknou, tak se chystají vojensky legálně vstoupit do konfliktu ukrajinsko-ruského. A další věc, kterou se rozčulují i někteří lidé z alternativy, že ti Rusové s tím váhají a já nevím, co ještě. Nečtou lidi pravděpodobně dost pozorně i ty alternativní zprávy. Rusové, když 24. února vtrhli na Ukrajinu, pravděpodobně o týden předběhli totéž z ukrajinské strany na Donbas ofenzíva. Zaměřili se na všechny biologické laboratoře, které tam zřídili Američani a platili je Američani a pracovali tam odborníci nejenom z Ameriky, z Ukrajiny, ale i z dalších států a připravovali tam šílené věci. Dokonce se tam objevilo, že prý, a zde říkám údajně, protože to nikdo přesně neví, ale údajně prý se tam snažili v některých těch laboratořích naroubovat antrax na virus SARS-CoV-2. To znamená, že by to potom rozšířili a dokonce jsem četl, že by zemřelo na ten antrax, kdyby se jim to povedlo, jako biologická zbraň, že by zemřelo několik desítek milionů lidí. Proto tam šli nejdřív, proto postupovali takhle. Každá válka je svinstvo. Já jsem v 68. a po 68. roce jsme podporovali hnutí hippies proti válce ve Vietnamu. Já jsem taky nosil takovou placku, že válka je vůl a war, not war, peace, not war, tedy mírné válku. A nosili jsme ten symbol toho jaderného eventuálního napadení. Byl jsem proti té válce a jsem proti všem válkám, které se vedou. Jsem i proti té válce na Ukrajině. Ale jestliže si uvědomím, že tady mohla být zamořená střední a východní Evropa, včetně nás, nějakým takovýmhle chemickým, biologicko-chemickým svinstvem, tak je mi z toho špatně. Takže to je jenom k tomu, co mě nazvedlo, co se týče toho prohlášení, toho potentáta, že by se musel aktivovat článek 5 a že by to v podstatě mohlo být regulérní válka i s vojáky NATO, tedy i s českými vojáky na Ukrajině. Znamenalo by to jediné. Martin Koller už to tady u nás v rádiu říkal, že Ruská federace je asi 7x slabší než vojska NATO, takže by jim nic jiného, že by se jim nemohli ubránit. No, vojska NATO by nebyly schopny obsadit celé území Ruska, protože je ohromné. Jenom mimochodem z Leningradu do Vladivostoku je to 10 000 kilometrů.
to se nedá obsadit, takhle veliká země, takže se nedá ani porazit. Dá se jenom zničit atomovou válkou. A já právě z tohoto prohlášení mám ohromný strach, protože pokud by ten potentát, ať už by to byl kdokoliv, pokud by věděl, co říká a myslel to vážně a připravoval veřejnost na to, že vznikne tento konflikt, otevřený konflikt USA, NATO, Evropská unie a Rusko, no tak to by znamenalo zcela logicky jadernou válku. Takže nevím, jestli to nebylo jenom plácnutí do prázdna, anebo výstraha, nebo vyhrožování, nevím, ale vůbec se mi to nelíbí. Tak včera jsme oslavili je blbé slovo, vzpomněli jsme na výročí obsazení Československa 21. srpna 1968 vojsky pěti států Varšavské smlouvy. Tenkrát tam nešlo Rumunsko. Tvrdí se dneska, že to byly Rusové. Já jsem pamětník. 21. srpna jsem byl v Praze. Byl jsem u toho, u rozhlasu jsem se byl podívat, protože jsem tam působil v té Praze. A viděl jsem tam, jak tam zabili mladého kluka s vlajkou. Na vlastní oči jsem viděl, že odražená kulka zasáhla asi 15-letou holku, která šla po chodníku úplně mimo. A viděl jsem, jak tam ten tank přejel ten autobus. Bylo to strašné. Bylo to jak za války. Střílelo se tam. Slyšeli jsme ty kulometné dávky, kterými stříleli na muzeum, protože si mysleli, že to je parlament. Od té doby jsem neměl Rusy rád. Ale teď řeknu další fakt. 22. večer jsem se vracel domů, protože jsem tam byl do večera v Praze. Vracel jsem se domů a těsně vedle autobusového nádraží je křižovatka a tam stáli dva regulovčíci. Oba byli asijského původu. My, mladí, kteří jsme uměli rusky ze školy, tak jsme s nimi šli diskutovat. Můžu vám říct, že ani jeden stál na jedné křižovatce, druhý stál asi o 150 metrů dál. Byli jsme u obou, chodili jsme jako parta našich známých. Ani jeden z těch ruských vojáků nebo sovětských vojáků tehdy neuměl rusky. Že jsme na něj hovořili rusky a on tomu nerozuměl. On rozuměl pár slov. Pak byl vystřídaný druhý nebo třetí den, já nevím, a byl tam mladinký, byl to hrozně mladinký kluk a byl Rus. To byl Rus. A ten právě říkal, normálně se s námi bavil, ten právě říkal, že v té první vlně tam těch Rusů šlo velmi málo, že tam většinou šly jednotky, které byly tvořeny asijskými státy Sovětského svazu a Ukrajinci. Tenhle ten kluk byl od Moskvy, takže to byl klasický Rus. A teď vám řeknu jednu takovou perličku. Oni ty regulovčíci a vůbec ty ruský vojáci měli ostře nabitý ty samopaly. A on prosil, jestli by se mu někdo nepřinesl napít, protože tam celý den byl bez vody. Oni se na něj vykašlali, ty jeho kolegové vojáci. Nepřivezli mu zásoby, žádný nic. Takže jedna paní tam šla, bydlela tam na náměstí, tak tam šla a přinesla mu nějakou vodu. A on to teda v zavřený té limonádě, v zavřený té flašce. Tak on to otvíral a já jsem říkal, aby mi půjčil ten ostře nabitý samopál a on mi ho klidně dal do ruky. Já jsem mu potom, když se napil, tak jsem ho vracel a říkám, to ses nebál, že když vy jste nás přepadli, takže já ten samopál otočím proti tobě? A on povídal, nebál. Já jsem sem nechtěl, já jsem sem musel. Od té doby já jsem Rusy nenáviděl. Nenáviděl jsem je tak, že jsem nechtěl ani uznat to, co dělali dobře. Usídlili se 12 kilometrů od města, kde jsem bydlel, v Milovicích. Po celou tu dobu okupace, která tady byla, tak jsem ruské vojáky neviděl jenom zpočátku, když se tam stěhovali, tak tam jezdili ty kolony. Ale jakmile se tam potom nastěhovali, tak jsme je vůbec neviděli.
V životě jsem je potom už neviděl, jenom důstojníky a jejich paničky. Pravda, ty jsme poznali na první pohled, že byly příšerně zmalované a i když bylo teplo, chodili v kožiších a jakmile prošli kolem nás, tak smrděli oživlými květy nějakýma fialkama, nebo co to bylo, šíleně smrděli s tím letím. Ale i vojáky a nějaké kolony, nějaké obrněné auta, tanky nebo nic takového tady nebylo. A byl jsem 12 kilometrů, jak říkám, vedle Milovic. Teprve po 90. roce jsem se dostal k materiálům, které byly připraveny k realizaci v 68. roce, ono to bylo připraveno od 65., které by se realizovaly, kdyby nepřišel 21. srpen. Až v 90. roce, a to byl konec, nějak listopad. A já jsem s hrůzou zjistil, že zásluhou toho, že 21. srpna 1968 přišla vojska 5 států Varšavské smlouvy, tak mi zajistila tato vojska 20 let klidného, spokojeného života. A to i přesto, že jsem v 77. roce byl vyhozený z práce a musel jsem schánět nějakou práci a sehnal jsem potom práci řidiče nákladňáku. Až do 90. roku jsem to dělal, ale dělal jsem to rád, poznal jsem úplně jinou sortu lidí, poznal jsem myšlení této sorty lidí a byli mezi nimi i chytří lidé, i tupci, jako tam v té jiné společnosti, co jsem se dřív pohyboval, ale byl jsem spokojený. Mohl jsem si postavit dům. Naštěstí jsem ho splatil do 89. roku, tu půjčku, protože jsem to stavěl většinou vlastníma rukama a pomáhali mi kamarádi zedníci a řemesníci další. Takže jsem to udělal úplně v pohodě. A já jsem si teprve to tom uzvědomil. V tom 90. roce ještě ne, ale o 10 let později, o 15 let později, když se začal tenhle kapitalismus tady projevovat, když se začalo projevovat Evropská komise, Evropská unie, tak jsem si uvědomil teprve tehdy, že 21. srpnem 1968 mě byl darován 20-letý klidný život. Já jsem se nemusel bát o to, i když jsem splácel tu půjčku, nemusel jsem se bát o to, že bych přišel o práci, že by mě vyhodili na dlažbu, že nebudu moci splácet, nebo že moje dcery budou trpět hlady, nebo že nebudou oblékaný podle poslední módy. To všechno jsem netušil, protože jsme se tak běžně chovali, byl to obyčejný, normální lidský život. A teprve čím dál tím víc teď ke stáru, kdy se ten plán nového světového řádu na zničení Evropy a ovládnutí světa dostal do konečné, zrychlené fáze, tak teprve teď jsem si uvědomil, co nám přinesl 21. srpen 68. Mně osobně a nám všem v okolí 20 let klidného života. Plné noviny byly, že tady za ruské okupace bylo přes 400 mrtvých. Proč se nepíše o tom, že za německé okupace tady bylo 360 tisíc mrtvých a dalších 81, dneska jsem nepředočet, že dokonce 84 tisíce dalších lidí zemřelo do roka po válce na následky věznění, koncentráku a tak dále. Dalších 24 teda tisíce, takže celkem 384 tisíce lidí zemřelo vinou okupace Německa. Proč se o tom nehovoří? Proč parlament odmítl návrh SPD, aby byl 15. březen, den tedy, kdy nás začali okupovat německá vojska po předešlém podvodu a zradě v Mnichově, proč nebyl parlamentem, tedy jak sněmovnou, tak senátem, odsouhlasen název, námět a žádost, návrh SPD
na to, aby 15. březen byl pamětním dnem, ani ne svátkem, ani ne významným, aby byl označen jako pamětní den okupace Československa. Sněmovna, tehdy to bylo ANO, KSČM a ČSSD, to odmítla. Ale neodmítli to v té vládní koalice, to neodmítli všichni, jednoznačně to odmítl tehdejší demoblok, tedy ODS, KDU ČSL, Piráti, STAN, ti to všichni odmítli. Proč to nebylo? Proč tady se 21. srpen jako pamětní den uznal? Proč se neuznal 15. březen? Proč se dneska kamarádíme se státem, který nás odrbává tisíc let? Tisíc let. A proč se nebavíme úplně normálně jako rovný s rovným s Ruskem, které by v podstatě nám zabezpečilo normální život a ne to, co nám tady slibuje pan signalista, premiér a paní teplorádkyně Pekarová, abychom si vzali nejdřív dva, potom tři, potom čtvrtý pozbuzující, podporující svetr na sebe, až nám budou mrznout zadky při 18 stupních. Je to nelogičnost. Je to zvrácená doba. Proto jsem si vzpomněl na všechno tohleto, co jsem říkal právě včera na výročí 21. srpna. A nejsem sám. Věřím, že nejsem sám, že mnoho lidí mi dá za pravdu, že 21. srpnem nám prodloužili 20 let klidného, spokojeného života. Ať se to komu líbí nebo nelíbí, je to tak. Já jsem to prožil na vlastní kůži a to 21. srpna už jsem nebyl žádný nedochůče nezletilý, už jsem byl dospělý chlap. Tak a mám tady další námět. Já se o tom nechci moc rozhovořovat. A řeknu vám o čem. A to je o panu Vrábelovi. Já nemám rád, když nuly a politický ignoranti oblbují lidi. Pan Vrábel například prohlásil o mně a o našem rádiu, že jsme stranické rádio SPD. Pan Vrábel asi naše rádio neposlouchá a asi nesleduje výběr našich hostů. Kdybychom byli stranické rádio SPD, tak tady nikdo jiný než SPD nebude. Jenomže to ve své politické ignoranci a řekl bych, že i flagrantní nevzdělanosti tento člověk nechápe. Další věc, která, já znovu říkám, nebudu to moc rozebírat, která mě rozesmála je, že tenhle ten člověk, který nikdy nic nedokázal, radil a řídil SPD Okamuru. Nařizoval by Jirkovi Kobzovi, co smí a co nesmí mluvit na svých shromáždění. Tenhle ten člověk, a znova musím říct nevzdělaný, mě strašně připomněl jednu takovou ženštinu před nějakými 5-6 lety, možná 7, nevím, která taky pořádala demonstrace, to bylo v době, kdy ještě demonstrace měly smysl. A tato ženština, která prodávala původně v sex shopu, tak ta si osobovala právo cenzurovat projevy vysokoškolsky vzdělaných biskupů Timoteje a Metoděje. A ona, nedoučená kuchařka tehdy, hodnotila myšlenky a práce lidí, kteří vystudovali vysoké školy materiálního charakteru a pak teprve vystudovali vysokou církevní školu, takže měli dvě vysoké školy. A tato nedoučená kuchařka si osobovala právo, že jim bude cenzurovat projevy,
co smějí říkat a co nesmějí říkat. Tenhle ten člověk to na svém Facebooku nebo já nevím kde, protože mě to přehrál Martin Dukát, tak chce cenzurovat Jiřího Kobzu, člověka vysokoškolsky vzdělaného, moudrého, diplomata, který se nestratil ve světě, jednoho z mála, kdo tady umí arabsky, a tenhle ten člověk ho bude chtít cenzurovat a nařizovat mu, co smí a co nesmí. Nejhorší, co se tomuto národu stalo, je to, že jako ovce uvěřil kdejakému podvodníkovi s nadějí, že to je ten princ na bílém koni, který zachrání národ před tím, co na nás chystá pětikolka, že to je představitel branických rytířů, kteří nám, když bude nejhůř, vyjedou z toho Braníka a upínají se k němu a dokonce tvrdí, a píšou mi to, prosím vás, nepište mi to, že nebudou volit SPD, protože nechodí na demonstrace, nedemonstruje, neřve na náměstích, co řvou tyhle ty lidi, prosím vás. To, co my všichni víme. Řekněte mi, když byl naposledy ten staromák, já jsem to schválně poslouchal, co tam bylo řečeno nového, co tam bylo řečeno, že by se mělo dělat. Byla tam nějaká rada, jak se z toho do toho dostat? Nic, nula, vákuum. A myslíte si, že tady bude něco jiného? Nebude. A navíc čas demonstrací je pryč. Demonstrace, ani milionová demonstrace by s touhle vládou nehnula. Musíme si to uvědomit. Jediné, co teď by hnulo touhletou vládou, je tlak zevnitř, z jejich vlastních řad. Oni tam mají všichni nalezlí spoustu šíbrů na obcích a městech, kteří sosají a sosají prachy ze státního rozpočtu. Tím, že je nebudeme volit a že budeme volit opravdu někoho jiného, a tady se vůbec nejedná o jenom o SPD, tady se jedná o všechny partaje mimo tu debilblok, tu pětikolku, tak ty lidé, mnozí z nich neumějí nic jiného dělat, ty by se neuživili. To byste viděli, co by nastalo, jak by začali šít do vedení, že to vedení to špatně vedlo, že oni přišli ve volbách o svý korítka. To je řešení. Já jsem to říkal Michalu Semínovi, který tam bude taky mít nějaký projev, aby to tam řekl. To je totiž jediná cesta, jak rozkolísat tuhle tu jednolitou pětikolku. Tam jsou lidi, kteří jsou dílem pitomí, ale hlavně poslušný těm, kteří je tam dosadili. A ti se mezi sebou nebudou hádat, a když tak jenom se budou hádat někde v kuloárech svých, ale navenek budou vystupovat jednotně, protože chtějí v podstatě dovíst tuhle tu republiku ke zkáze, zavíst euro a pokud možno zavíst tuhle tu republiku, zrušit jako státní republiku, státní útvar, a začlenit ji do nějakého nesmyslného evropských spojených států. Jinak než zevnitř tahle pětikulka nezmizne. A jsem přesvědčen, že kdyby bylo milionové demonstrace, tak jim to ani to s nima nehne. A největší tragédie je mentalita českého národa. A teď mi budou možná někdy nadávat. Neplatí to na těch 580 tisíc, kteří volili rozumně SPD. A proč SPD? Protože dělá spoustu chyb, ale je to jediná vlastenecká strana, která má zaručený takový potenciál, že bude ve sněmovně. To se dalo čekat. Ne. 580 lidí, tisíc lidí to pochopilo. 1 117 000 lidí nebo 170 tisíc lidí volilo někoho jiného, ale oni mají svědomí čisté. Všichni vy, kteří jste volili strany, které se nedostaly do parlamentu, jste fakticky zvolili tuto pětikolku, kterou tady máme. A mě už unavuje se dohadovat s lidmi. Unavuje a rozčiluje se dohadovat s lidmi, kterými píšou, já jsem
čestný, já SPD nevolím, já jsem volil vlastence. Nevolil, vážený pane. Nevolil. Vy jste volil pětikolku. Tím, že jste volil partaj, o které se vědělo, že se tam nedostane. A teď věříte vy, titíž lidi, věří takovýmu Vrábelovi, že, prosím vás, vždyť ten Vrábel si ani nepamatuje, co říká před 8 dny a pak říká úplně něco jiného. Každý, kdo má trochu rozumu v hlavě a sleduje politiku, tak ví, že už od samého začátku, od Úsvitu ještě, měl Tomio Okamura heslo na prvním místě Česká republika. To měl ještě v Úsvitu. A teďka tenhle ten člověk, o kterém jsem přesvědčený, že je nasazený, já osobně jsem přesvědčený, že je nasazený, aby rozbil, jako to bylo před každýma volbama, aby rozbil vlastenecký hlasy. A tento člověk řekne, že mu SPD ukradlo jeho heslo. Buď je tak drzej, nebo tak blbej, a nebo tak omezený. Protože rozumný člověk, který se zabývá politikou, tak ví, kdy toto heslo začalo razit SPD. Já nejsem proti té demonstraci. Každá takováhle demonstrace ukáže těm politikům z té pětikolky, že je lidi nemají rádi. Ale to je všechno. Ani to s nima nehne. A hlavně vy, kteří chcete splnit vlasteneckou povinnost a chcete se jít 3. září podívat na ten Václavák, pamatujte na má slova. Pořádně poslouchejte, co tam kdo bude říkat. A vy řeknete nám to potom, protože já tam nebudu. Řeknete nám to potom tady ve vysílání, jestli tam někdo z těch řečníků skutečně nastínil cestu, jak se dostat z tohohle toho srabu ven. To mě moc, já to budu sledovat, to bude na Facebooku někde, takže to budu sledovat. A opravdu, když čtu spoustu těch mailů, který se mnou tady diskutujete a nechcete vzít základní fakta, když jsem tam říkal, co jsem se všechno o panu Vrábelovi dověděl, že neúspěšně kandidoval za Jihočeský kraj za Otevřeme Česko, chcípl pes. A tenhle neúspěšný člověk chce radit SPD, které dostalo 580 tisíc hlasů. Mě to unavuje a opravdu si říkám, jestli vůbec ta práce, kterou dělám, má smysl. Opakuju tady do nekonečna. Co je důležité, co bychom měli dělat, jak bychom to měli dělat, aby se tady něco změnilo. Je to buď házení hrachu na zeď, anebo házení perel sviním. Protože to je, prosím, citát, to není urážka. Protože když potom čtu mail, kde jsem vyjmenoval všechno, co mám proti panu Vrábelovi, no on na každýho něco je, na žádný není čistý, na každýho něco je, tak jsem si říkal, škoda času, který jsem věnoval tomu mailu s tím vysvětlením. Už to dělat nebudu. Všichni vy, kteří mi píšete, že jste volili SPD a že proto, že nedělá demonstrace, že neřve, nebrý, nerozbíjí mikrofony a já nevím, co ještě, nekřičí, nedneřímá na náměstích, takže už volit nebudete. Nevolte, nevolte. Protože pokud bude SPD slabé, tak ve sněmovně bude. Je tady pořád 500 000 rozumných lidí, ale vy pak neříkejte, že máte svědomí čistý, protože vy podporujete zkratku do toho zničení České republiky. Vy jste ji podpořili v loni ve volbách a podporujete ji zase. Nevolte si je, já už o tom nebudu hovořit, protože to nemá smysl, je to ztráta času a opravdu říkám, začínám zvažovat, že vůbec přestanu tuhle práci dělat. Kdyby nebylo opravdu těch slušných lidí, kteří nás poslouchají, tak kvůli těmhletěm pochybovačům, tak to by se to opravdu nevyplatilo. A že jich tady těch pochybovačů je několik z těch, kteří mi psali, volil jsem SPD, nedělají. Prosím vás, buď to jste na vedení, anebo nemáte paměť. Kolik bylo SPD uspořádáno jarmarků před volbama sněmovníma? Pamatujete si to vůbec?
Vy, kteří křičíte, že SPD nedělá demonstrace, nepamatujete. Protože si to nechcete pamatovat, nebo toho nejste schopni. Bylo jich 13, těch jarmarků. A na tom jarmarku, na každém z toho, těch 13 jarmarků, byla demonstrace a projevy špiček SPD a pokaždé tam bylo Kamura. To nebyly demonstrace? No nebyly, protože vy jste si tam šli ne vzařvat nesmyslně, ale šli jste si tam zadarmo nebo za lacino nakoupit. Ale oni to v podstatě byly demonstrace. Teď, od příštího týdne, má Tomio Okamura každý víkend a někdy i na více místech, i na třech místech za jeden víkend, má volební mítingy. Vysvětlete mi, co voláte po tom, že nestojí demonstrace, nedělají SPD, jaký je rozdíl mezi demonstrací a volebním mítingem. Já tam jeden rozdíl je. Ten volební míting si dělá ta strana sama. Ví, kdo tam bude, ví, co se tam bude říkat, a nebudou tam žádní řečníci provokatéři a nebudou tam ani žádní řečníci, kteří útočí na volební elektorát SPD. Je to totiž jinak úplně stejné. Nehledě na to, že celá řada z těch řečníků 3.9., tak s nimi a znám je, většinou je znám osobně a měl mám s nimi zkušenosti, tak s těmi bych na kafe 100% nešel. Ani bych si nesedl vedle nich někde v hospodě. A to vemte jet, protože vím, co to je za lidi a jak se zachovali. Vy to nevíte, já to nechci rozmazávat, ale jsou to lidi, které, se kterými, jak říkám, se kterými bych u jednoho stolu neseděl. A tito lidé tam budou povídat. A druhá věc. 160 tisíc korun stálo jenom to pódium a nevím, kolik bude stát to zvučení. Ptejte se, kde se na to vzalo. To tam lidi naposílali 200 tisíc korun, aniž by věděli, jak to bude vypadat. Když pořádali milion chvílek ty svý akce, tak ta letná je stála 10 milionů. Myslíte si, že vybrali od lidí 10 milionů korun ani náhodou? To bylo všechno placené ze západních států, především za mořem, ale i z Anglie a z českých protinárodních a protivlasteneckých neziskovek, jako je Člověk v plísni a podobné, které z našich daní, nás, daňových poplatníků, dělají všechno pro to, aby zničili tenhle stát. Tehda ta největší letná stála 10 milionů korun. Tak jsem zvědav, kolik tady se vybralo peněz a kdo to platí. Moc by mě to zajímalo. Protože by mě zajímalo, kdo pošle tolik peněz na demonstraci, o který se neví, jestli tam vůbec někdo přijde. Nehledě na to, a znova to opakuju, prosím vás, tahle demonstrace je pouze takovým lakmusovým papírkem pro tu naši vládu, aby viděla, jak je oblíbená. Jinak to nemá vůbec žádný smysl. S tou vládou to ani ne. Já si pamatuju, co tenkrát říkal Andrej Babiš, když se ho ptali, co říká na to, že 250 tisíc lidí proti němu protestuje na letné. A on řekl, no, jsme v demokracii. A v demokracii ty protesty jsou normální, no tak ať si tam demonstrujou. Ale to je asi tak všechno, co dosáhnou. To říkal Andrej Babiš. A myslíte si, že tahle pětikolka je o něco lepší? Ta je ještě horší. Mnohem horší. Nevěřte, prosím vás, že se objeví nějaký zachránce, mesiáš. Neobjeví. My všichni to máme ve svých rukou. Je to jediná šance. Tato vláda, tato pětikolka se sama, když už jsme si byli tak bytomí a zvolili jsme si ji, tím, jak jsme vyházeli přes milion hlasů a ty dostali v druhém skrutiniu, oni právě, ta pětikolka, největší počet, tak udělejme aspoň poslední pokus. Pojďme co nejvíce k volbám a nevolme kandidáty, o kterých víme,
že mají cokoliv společného s touhletou pětikolkou. A ti, co tam jsou na těch radnicích a jsou na placených místech z těch pěti stran, tak ty bysme měli vymést koštětem jako špínu. Ať se jdou živit poctivou prací. Viděli byste, co by to udělalo s těma stranama. Já jsem zažil na vlastní kůži, že jsem byl v zastupitelstvu, kterému se podařilo odvolat podobné svinské vedení města, radu a vedení města. Pak mě jeden z ten odvolaný přišel, já jsem se s ním znal 40 let, a říkal mi, ty vole, co já teďka budu dělat? Teď já žádnou práci nemám. Já povídám, tak jdi do technických služeb, oni ti dají koště, žlutou vestu a jdi zametat. Oni totiž neuměli nic jiného dělat. A tohle, to si umíte představit, co by tihleti lidi, kdyby se vymetli u komunálních voleb, a nemluvím o senátních, tam to je úplně jasný, umíte si představit, jak by řvali na to vedení, že to špatně vedli, že volby dopadly díky tomu vedení těch stran a díky vedení státu a vládě, že oni přišli o svý vlastní peníze. Tohle to by rozházelo jednolitost té pětikolky. Jenom tohleto. Ale teď se vám přiznám ke tomu, že já tomu nevěřím. Já jsem českému národu věřil a věřil jsem mu moc až do loňských říjnových voleb. V říjnových volbách se ukázalo, že český národ nestojí za nic voličský. Výjima o něch 580 tisíc, kteří věděli proč a věděli jak. Těm všechna čest. Ti ostatní voliči zklamali. Myslím ti, kteří se hlásejí k vlastenectví. Stejně tak se obávám, že to dopadne letos v září. Protože český národ, já si vzpomínám si na dobu normalizace. Jak ti lidé na ty 68-tníky dštili síru a oheň, jenom aby se zavděčili. Jenom aby se zavděčili. I tehdy lidi věřili Dubčekovi, že to je spasitel, že to je mesiáš. Přitom to byl docela hloupý člověk. A naivní člověk. A zradil nás potom. Jediný, kdo nezradil ty svý ideály, byl František Kriegel. A to jenom proto, že prohlásil v té Moskvě, že to nepodepíše, tu okupaci, protože už je starý a nebude si na starý kolena křivit páteř, takže je mu jedno, jestli ho postaví ke zdi nebo dají do vězení. Jediný to nepodepsal. Taky všichni věřili, že byl mesiáš. Nebyl. Mesiáš není a nebude. Jediný, kdo může tuhle zemi zachránit, jsme my, lidi, voliči. A právě těm já moc už po listu po loňském říjnu nevěřím. Tak máme ještě minut času, tak já tady ví někdo už netrpělivě vyzváním. Tak vemu ten telefon. Já už to položil, nevydržel. Vydržte, já teďka tady musím tak. Takže já zatím vemu nějakou tu SMSku, když se ten volající nevydržel. Tak musím to vzít od samého začátku. Dobrý večer, k ministryni války. Tak teďka zvolá ten posluchač znova, tak já ho vemu, pak se k tomu vrátím. Dobrý večer. No, dobrý den, pane Kapal, já se jmenuji Kučera, já jsem z Kolína. Měl bych takový dotaz na vás, jestli můžu tedy. Ano. V první řadě vás obdivuju, protože vaše rádio se mi líbí strašně moc a máte tam velmi dobrý hosty, jako třeba pana Kolera a podobně. A chtěl jsem vás požádat, jestli byste mohl v krátkosti zhodnotit volební neboli prezidentskou kampaň pana Skály. To je taky moje krevní skupina, jo. Ale já už jsem mu dvakrát nebo třikrát napsal, že se mi zdá, že lidma, kterýma se obklopuje, to daleko jako nedotáhne, jo. Že by spíš se měl jako vymezit trošičku a tak dále. A myslím si, že fatální je, že ho nepodporuje ani jeho vlastní strana. Tak to je všechno, děkuji vám. Tak já se k tomu teďka zmíním hned, jo, ještě do přestávky. Ano, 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 děkuji. Děkuju. Tak Pepa Skála je jediný prezidentský kandidát, kterého jsem podpořil i tím, že jsem mu podepsal stejně jako Soně Zikmundová v příčovech jeho
kandidátní listinu, ta by měla těch 50 tisíc hlasů. Pravdou je, že ho muselo nominovat KSČM, jinak by nemohl tím kandidátem být. KSČM jeho nominovala, ale u malé části KSČM má podporu. Je to taková skálová frakce, kde jsou ti slušní, kteří se ho snažili dostat do vedení té strany. Ti ostatní, to je to křídlo zpočátku Filipovo a teďka konečné, ti ho nemusí a tak ho nepodporují. O tom, jaké si vybírá spolupracovníky, to je Pepikova věc. Každopádně já jsem přesvědčen o tom, že Josef Skála je můj kamarád, dlouholetý jsme se, známe se, vystupuje tady od samého počátku rádia, byl tady kolikrát osobně a je to nejlepší kandidát, kterého zatím tady vůbec vidím a jediný kandidát, kterého bych podepsal. Nicméně by měl být trošičku za prvé tvrdší, nebyt takový diplomat a za druhý neměl by si zamezovat voličské hlasy tím, že se bude vymezovat vůči SPD, protože spousta lidí v SPD poté, a já jsem, on to tady u mě v rádiu popřel, ale já jsem si to nechal od Martina Dukáta najít a poslechl jsem si to na vlastní uši a na vlastní oči jsem to viděl. On tam skutečně hovořil o tom, že SPD nemá program. Je to omyl, vychází to ne, u Pepy to není zlá myšlenka, ale neznalost, protože SPD ten svůj program dodržuje a jde za ním. Vemte si jenom, kdo byl první, který navrhoval, aby se do ústavy začlenila platba v hotovosti. No SPD, kdo byl první, aby se v ústavě navrhoval, aby se do ústavy zakotvilo, že budeme mít českou korunu a nikoli euro? SPD. A toto Pepa asi neví. Jo, takže ano, Pepa se velice snaží a potřeboval by, on nemá totiž žádného bohatého sponzora, který by polepil z republiku billboardama, jako to udělali na Slovensku s Čaputovou. Ale na závěr té první hodinky musím říct jenom jednu věc. To, co říká, má hlavu a patu. Josef Skála je vzdělaný, zkušený politik, zkušený člověk a to, že nezměnil po 89. roce kabát a zůstával věrný partaji, kde byl celý život, tak v mých očích o to ctí, o to víc si ho vážím, že není převlíkač kabátu. Takže já jsem přesvědčený o tom, že dělá svoji kampaň tak dobře, jak může a jak mu to okolnosti a finance dovolují. Asi tak. Vážení přátelé, já se zase omlouvám, že jsem tak dlouho povídal, ale bylo toho hodně. Takže teď si dáme do 8:45 přestávku. No a potom se budu věnovat vašim otázkám a telefonátům. Tak máme po přestávce. Ještě jednou vám přeji všem příjemný dobrý večer. A já se podívám na SMSku, kterou jsem tady začal číst, než přišel ten telefonát před přestávkou. Dobrý večer. K ministryni války. Její prohlášení je hrůzné a je stejně zlá jako všichni z pětikolky v čele z Pekary. Ty ženy jsou bezdětné a bezcitné. Karla z Havířova. A paní Karlo, máte pravdu. A já, když jsem si před časem podíval na vedoucí představitelky politiky v Evropě, ve světě, tak většinou ty nejhorší byly bezdětné. Takže to je opravdu asi něco do toho. To má. Tak vemu teď telefon, ten nevemu, protože to zrušili. Takže vemu další SMSku. Něco mimo... Jo, v první řadě. Děkuju, pane Michale z Brna, teď budu číst vaši SMSku. Balíček došel v pořádku, takže děkujeme moc. Tak a teďka ta SMSka. Pěkný podvečer, pane Kapale, něco mimo politiku. Vím, že jste byl velký fanda motosportu
A proto se chci optat, jestli jste knihu 90 let Masarykova okruhu zaregistroval nebo zakoupil a sledujete ještě MotoGP, jinak kniha je pecka a doporučuji. Píše Michal z Brna. Pane Michale, já jsem asi před 15 lety v podstatě přestal, naprosto přestal sledovat jakýkoliv sport. A to jsem se předtím o ten sport hodně zajímal a znal jsem i výsledky a sestavy a já nevím všechno a motorismus zvlášť. Když jsem viděl, co všechno se s tom sportu začíná dít. Takže knihu jsem nekoupil, nevím o tom nic a nezajímá mě to. I když na druhou stranu si pamatuju, já jsem tam jezdíval do Brna, to ještě byl ten starý okruh, jezdil jsem do Farinek a jestli se pamatujete, tak jsem tehdy tam byl, když tam jezdilo to, ta nádherná dvě Kamara. To byly úžasná auta v té době, takže tam jsem byl. A jezdili tam taky bavoráky UFO. Jestli jste starší a pamatujete to, tak měli na sobě napsáno UFO. Tak od té doby jsem, přestal to zajímat. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, tady šťastná Milena z Ostravy. Zdravím vás, pane Kapal, a chtěla jsem vás trošku potěšit a říct, má to cenu. Já vás neslyšet, já už se na vás těším. Tak aspoň mám nějaký cíl psychicky daný době, že se budu cítit lépe, i když je to hrůza, co probíráme za děj, ale má to cenu. A chtěla jsem jenom ještě k tomu té stávce, nebo ne stávce, ale té demonstraci. Já vím, že minulý víkend v Ostravě jsme měli na panelákách prostě letáky, ať lidi jdou a že budou mít zajištěnou dopravu autobusovou, ať se přihlásí. Což mi začalo být velmi divné, kdyby na to vzali peníze, jo? Kdo to organizuje. Vy jste naštěstí v pondělí o tom mluvili, jak s panem Okamurou, tak vlastně i jako sám. A jenom to mi začalo být velmi podezřelé. Pak jsem teda taky sleduju stránky simulace Skálovy na internetu a tam jsem do chatu prostě zadala, jestli ví lidi, že a 3. září všichni se tam sejdeme, jo, o tom byl plný chat, tak jsem tam napsala, že prostě jestli ví, kdo to pořádá, jo. No, tak mě začali na mě utočit, jak kdybych byl vetřelec, jo. Já se říká, sežeňte si informace, nebo si poslechněte pana Kapala z Okamuru, ať víte víc. No, tak a tím mě to tak nějak rozhodilo, že ti lidi jsou tak fanatizovaní, že se mi to taky nelíbí. No, jo. Co? A taky vím, že se od testa, tam nic neproběhne, je to o ničem, říká se jenom A, ale už se přesně tak neříká to B. Přesně, jo? Tak. Ale jinak s váma souhlasím a chtěla jsem říct, že teprve od dubna vás poslouchám letošního roku a předtím jsem o vás nevěděla, teď je to poslouchá i kolem známí, moje maminka a tak dále, těší se na vás taky. A pak jsem si říkala, že by bylo dobré vytvořit nějaký malý leták, abych mohla, když někam jdu, tak to vaše rádio webovky strčit těm lidem v rychlosti, aby se třeba věděli, že existujete. To mi tak napadlo. A každopádně jsem chtěla říct, že i když jsem volila předtím vždycky levici, opozici, tak letos jdu teda SPD volit, abych netřeštila. Přesně tak. Víte, každá strana je tvořená lidmi a jsou tam lidé dobří, skvělí a jsou tam lidé horší. Ano. My tady máme, když tady Tomio vždycky je, a nejenom Tomio, ale když tady je třeba někdo z jiný se SPD, třeba Jirka Kobza, když je tady u nás, ne po Skypeu, tak my tady vždycky diskutujeme dlouho do noci a já bych vám přál slyšet, jak my kolikrát Tomiovi dáváme zabrat, protože máme ano. Spoustu výhrad, jo. Ale mám výhrady taky a řeknu vám, že jsme o tom s mamkou diskutovali třeba s mojí maminkou právě na posledce, jak tam pan Okamura byl, tak mi říkali, že mluví strašně zdlouhavě a dokola okolo stolala. Prostě, že se to nikdy nedá poslouchat, jo. No to je celý on. No, že potřebuje trochu změnit tu retoriku a více být věcný, více jako jít do hloubky, ale ne furt tak povrchně a my SPD, a my SPD. My víme, že to je on.
Takže jako to je jenom to zdlouhé, to jedině mě tak nazvedává není, úplně. Není den, který je, abych mu to neříkal. Vždycky před vysíláním říkám, buď stručnej, jasnej, neopakuj to třikrát. Tak, jo? jo, budu. No a jede si stejně podle svého. On zkrátka jiný nebude. To je to maličko, no, jo? Není to na tom postavené, ale každopádně dobře, já jsem si říkala, takže já půjdu. Já vím, že tady naše obec je katastrofální, máme tady obviněného a obžalovaného zastupitelstvu a drží je tam starosta a tak dál. A jako to SPD tady je nějaký tam jeden zastupce, myslím si, že to je o ničem, ale dobře, půjdu, jo. Víte, ono se nejedná o to SPD, ono se jedná o to, že aby se nevolili ty, kteří jsou členi nebo mají něco společného s tou pětikolkou. Ano, to je pravý důvod, ale já znova říkám, tohle to já jsem říkal rok před sněmovníma volbama, rok jsem to opakoval do nekonečna, až jsem si sám připadal jako pitomec a nebylo to nic platný. Tak já nebudu zdržovat. Každopádně, pane Kapal, má to cenu. Držte dobře, se, děkuji moc. Nashledanou. Nashledanou. Tak a já teď přečtu. Tady mám mail, který mi poslal náš dlouholetý poslucháč a Ferošuk. Ten mail je, už je toho moc. Dobrý den, pane Kapale. Včera jsem zhlédl video pana Ladislava Vrábela a docela mě zbavilo iluzí o demonstraci, kterou chystají na 3.9. na Václavském náměstí. Měl ve videu část, kde se pozastavoval nad chováním Tomia Okamury, že posluchače na stranickém rádiu SPD, tedy vašem rádiu, mylně informoval. Prý se Tomio s nikým nechce slučovat, že chce, aby lidé volili jen SPD, a přitom tato strana má jen 20 poslanců a stejně nic nedokáže změnit a tak dále. Tak mi to připadá, že tento pán je další nastečená figurka, aby rozdělil voliče opozice, jako to bylo v podzimních volbách. Odkaz na toto video, pokud jste je neviděl, přeposílám a zmíněný úsek o této lži je od 17. minuty, kdybyste nechtěl sledovat celý pořad. Pane Fando, děkuju. Já jsem to viděl, protože mi to Martin Dukát vytáhnul a přehrál. Ano, on vyloženě lže, tenhle člověk. A já jsem taky přesvědčen, že je nastrčený. To je jedna věc. A druhá věc, a to nejenom pro vás, pane Fando, ale pro všechny naše posluchače. Vy, kteří sledujete politiku už od, já nevím, delší dobu, tak víte, že když začal Tomio Okamura s Úsvitem, tak on předtím šel do politiky jako nezávislý senátor, jako sám voják v poli ve Zlínském kraji a byl zvolen lidmi. A potom zjistil, že v senátu se nedá nic dělat, protože tam byl sám, tak si založil Úsvit jako první politickou stranu a protože to je čestný chlap, tak se vzdal před volbami, se vzdal toho mandátu senátorského a šel do voleb jako řadový občan. Uspěli. Měli sice méně poslanců, ale uspěli. Pak tam byl ten puč stranický, ale to chci říct, že on v podstatě od samého počátku drží linii, programovou linii a navrhuje věci, o které se ani mainstream nezmiňuje. A potom si to nejdřív Babiš to vzal, potom dokonce to byl ještě Sobotka a dávali to za svoje. Takže pan Vrábel dokonce prohlásil, že jim SPD ukradlo to Republika na prvním místě. Já znova říkám, kdyby byl trošičku vzdělanější, kdyby byl trošičku politicky inteligentnější a zajímal se o politiku dlouhou dobu, tak by věděl, že už Úsvit, Tomia Okamury, měl toto heslo a vzal ho za své i hnutí SPD od samého založení. Takže to je jenom k tomu, a jak lže, to je celkem jasné, ale on vemte si třeba pořad z 8.8. a z 18.8. a tam vidíte, že je v rozporu tenhle ten pán. A další a poslední věc. Uvědomte si, vážení všichni, vzpomeňte si,
v roce 2016 se najednou proti SPD vyrojily takzvané alternativy. Tehdy mu hodně uškodil pan VK, tadyhle ten anonym, který do dneska tady vystupuje a nikdo neví, kdo to je. Je to podivné, zatahovali se, no zkrátka je to podivná osoba, ale vždycky před volbami se pustí do SPD a vždycky před volbami se objeví někdo, kdo v podstatě kopíruje jeho program a útočí na jeho elektorát voličů. Vždycky. Tentokrát před komunálními volbami a senátními volbami se objevil jakýsi pan Vrábel, kterého jsem předtím nikdy v životě neslyšel. On byl možná neviditelný, neznámý a v tom chcípl pes, protože měl pizzerie nějaké. A navíc já tady mám k dispozici SMSky, kterými v těch podzimních volbách on přemlouval voliče v Jihočeském kraji. Mám tu SMSku v archívu, dostal jsem od naší posluchačky. Volte mě, budete mít senátu kamaráda. Pokud chcete mít kamaráda v senátu, tak volte Vrábela. Tak tohleto on udělal a vyčítá přitom Okamurovi, že dělá klasickou politickou práci. Znova opakuji, prosím vás, vůbec to není žádný spasitel. Je to ignorant a moc by mě zajímalo, navíc co říkala paní, že slibovali odvoz autobusy, vůbec bych se nedivil, kdyby za tím vším bylo v pozadí nějaká šedivá osobnost nebo šedivá skupina osob, která financovala Milion chvílek. Milion chvílek se přežil, protože Babiš je odstaven, tak si pan Minář za peníze, které dostal, postavil barák, jezdil si na exotické dovolené a objevil si tady někdo nový. Takže prosím vás, chce to používat normální lidský selský rozum a vždycky si říkat, kde na to veme člověk tolik peněz. Protože přes peníze se dostanete a doberete vždycky k jádru pudla, k jádru věci. Tak, vemu další telefon. Dobrý večer. Slyšíme se? Slyšíme, dobrý den. Tak, můžete hovořit. Pane Kapal, poslouchám vás z rádia, takže to mám nějaké zpoždění. Ano, to je, zase to říkám už asi po 150 tisící. Každý elektronický médium má 30 vteřinové zpoždění. Televizí počínaje, každým rádiem konče. Vím o tom, znám to, jo? V pořádku. Ale jsem to vždycky vedený z míry. Ale každopádně já se chci ptát na jednu věc. Teďka SPD hlasovalo proti sankcím proti Rusku. Nikdo nebyl proti. Není to nějaké divné? Co hlasovalo pro sankce proti Rusku? Že ano. Hlasovalo pro ty sankce? A nespletl se? Nespletl, viděl jsem to na internetu a je to tam prostě přímo ze sněmovny, to počítání. Já jsem to neviděl, teda já o tom ani o tom hlasování nevím, ale každopádně se na to zeptám, jo? Ano, a tohle ještě není ten problém. Problém je třeba, já nevím, jestli vy jste pamětník, je to hodně, jo? 48. rok, když chtěl dostat tenkrát do ulic lidi Gottwald, tak prostě udělal prostě a všichni lidi šli do ulic a byli proti tomu, co bylo to svinstvo. Proč Okamura nezve lidi do ulic? Nepleťte hrušky s jabkama, prosím vás. Nepletu. Tam byla naprosto jiná situace. Naprosto jiná situace byla v 48. roce a naprosto jiná situace je teď. Okamura není proti tomu, aby nechodil do ulic. Znova jsem říkal, teď... Já to poslouchám. Tak víte moc dobře, když jsem říkal, že bude mít teď jednu každý týden, sobotu, neděli bude mít meetingy. To jsou demonstrace. Volební meetingy, a to je to též. Volební meetingy, ano, to bude mít, to je pravda. A jaký je rozdíl podle vás mezi volebním meetingem a demonstrací? No, demonstrace je prostě, pojďte ukázat, že ta vláda je špatná. Ale meeting to neříká. Meeting to neříká. Ne, on neříká. Oni jsou špatní. Vy si pletete pojmy.
Demonstrace a meeting je naprosto stejný. Jeden rozdíl je v tom, že na demonstraci vystupují různorodí řečníci, kteří nemusí držet stejnou linii názorovou, když to na volebním meetingu vystupují řečníci jenom z jedné strany a pozvaní hosté. To je jediný rozdíl. Jinak je to naprosto stejné. Jestli se chcete zjistit, jak to skutečně je, bych vám doporučil učebnici politologie pro první ročník filozofické fakulty. Tam to máte přesně napsané. Jasně. To není rozdíl mezi demonstrací a meetingem politickým. Je tam jenom to, co jsem vám říkal. Mě zajímá potom ještě jedna věc. Proč mají lidi volit zbabělce? Kdo je zbabělec? Proč Okamura nejde do ulic s lidma? Kde žijete? V Čechách. A vy? Ve kterém městě? Litomyšl. Vy jste tam neměli ve Litomyšlu, vy jste tam neměli jarmark? Ne. Tak jste ho měli někde vengle. 13 týdnů jezdil Okamura před volbami, volební jarmark je jedna věc, jo. Vy jste člověče neskutečně hloupej. Teďka vám, buď jste hloupej, anebo navedenej. Teď jsem vám jasně řekl, jaký je rozdíl mezi meetingem a demonstrací. Jenom v různorodosti řečníků. Jinak ne. Jinak je to úplně stejný. A jestli je někdo zbabělej nebo není, tak vy to soudit nebudete, protože vy jste na těch jeho demonstracích nebo těch meetingzích nikdy nebyl. A jenom tady chcete nadávat na to zbabělce. A já se s takovými lidmi, kteří nedokážou myslet, tak já se s nima bavit nebudu. Naschranou. Prosím vás ještě jednu prosbu, vážení přátelé. Když je obsazeno, tak nevolejte, protože to tady jenom ruší a stejně ten telefonát vzít nemůžu, když je obsazeno. Tak když zavoláte jednou a je obsazeno, no tak to neskoušejte furt. Když je obsazeno. Stište si, prosím vás, rádio, říkám to po 150 tisící za 9 let. Dobrý večer, pane Kapale, klidu, Zapletalová ze Zlína. Já to vypínám okamžitě, jak mi zvednete telefon. Prosím vás, já už jsem úplně zoufalá z některých lidí, fakt zoufalá. Prostě jak někdo může vykládat takové blbosti, jak tady ten pán, co volal teď, já nechápu. Protože byl nasazený, prosím, to bylo úmysl. Já vám něco povím, jo. Lidi, co řvou, že SPD nic nedělá, ani asi nesledují sněmovnu. Jinak by věděli, že dělají. Akurát, že ta pětikolka je prostě k ničemu nepustí a cokoliv navrhnou, jakýkoliv zákon, jakoukoliv změnu, všechno jim zamítají, i kdyby to bylo nevím co. Jenomže no, paní Zapletalová, tohle to, co vy víte, tak to ty idioti nevědějí. Rozumíte? O tom právě mluvím, ano. Že asi prostě toto nesledují, jo? Protože jinak by to věděli, co se v té sněmovně děje. A že je Okamura zbabělec. Prosím vás, co to tady vykládá za kraviny ten pán? Jako kdyby byl zbabilec, tak se mezi lidma ani neukáže. Ano, zbabilci jsou ti, kteří mají strach z lidí, že by je hnali a proto se neukážou mezi lidma. A takový Okamura určitě není, protože on mezi lidi chodí. Ale to je jasný, že chodí. Prosím vás, to jsou tohleto lidi, se kterými se vůbec nemá smysl bavit. A ještě jednu věc. Vrábel je podle mě nasazený. Já jsem mu to psala na Facebook už minulý týden, že si myslím, že je nasazený. Já si to myslím taky. Já taky ne. Ano. A že prostě dělá to, co dělal Volný před volbama. Dělal SPD. Jo? Nic jiného nedělá, jenom tady tohleto. Volný je Šlachta. No, přesně tak. A jak on vykládá, že tam zval Okamuru a Okamura nechce, můj názor je na to takový, jestli on prostě tam toho Okamuru nechce dostat, aby se tam potom něco vyvolalo a ta pětidemolice neměla potom důvod k tomu, protože oni dlouho už chtějí SPD zrušit. No jistě, ty to ten Tomio říkal tady u mě v pondělí v rádiu, před týdnem. Tak
No, tak aby k tomuhle neměli jdu, jo, jako nějaký podnět, jo. A ten pán, co minulý týden, když já jsem tam volala k vám a říkala jsem, že mi bliká varovná kontrolka, ten pán, co potom volal, jo, a stěžoval si, že se nemohl kvůli mě dovolat, protože jsem si stěžovala, že mi bliká varovná kontrolka, tak jemu by ta kontrolka měla blikat taky, protože já, než člověku uvěřím, tak mě musí o něčem přesvědčit. A ten pán Vrábel mě nepřesvědčil absolutně o ničem. Další. Zásadní věc. Lidi by měli hledat, co je za tím člověkem za práci. Tak, přesně. Přesně tak. Další věc je, že takzvaná okupace, jak jste říkal, a já si to myslím taky, v roce 68 nám zajistila opravdu klidný život. Já jsem měla krásné dětství a mládí díky tomu. Můžu to jenom jakože potvrdit. A zajímalo by mě jedna věc. Proč tak, jak nenávidí všichni Rusko, proč nenávidí Němce, když nás tady Němci za tuhle světové války vraždili? Proč nenávidí, proč nechcou nenávidět Bulhary a Poláky, kteří tlačili na to, aby tady ten 68. rok byl. Oni na to tlačili, Bulhaři a Poláci nejvíc. Jo? Nejvíc Poláci, nikdo... nejvíc Poláci. A Bulhaři taky. A nikdo prostě, všichni s plynou duší, jenom na Rusko. Já si myslím, že tohle ta nenávist se vyvolává těmi anglosasy jenom kvůli tomu, že to Rusko prostě porazilo Německo a to oni nechtěli, to nepotřebovali. Jo? Já, to je můj, nevím, názor. Někdo se mnou může souhlasit, někdo nemusí. Je to jeho věc. Takže, tak jsem to, toto jsem teda chtěla a děkuji vám za pořád. Je parádní. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Tady mi někdo poslal, prosím vás, Aleš Schovánek. Prober se, debile. Ta svině byla nacistická kurva. To je ten... Tam byl článek nějakej o smrti dcery Alexandra Dugina, že to byla hnusná nacistka a že si smrt zasloužila. Pan Aleš Schovánek je typický představitel člověka, který bere převzaté věci jako slovo boží. Já bych se ho zeptal, poslal mi teďka teda ten mail. Zaprvé tyká jenom opravdu tyká jenom člověk, který toho v hlavě moc nemá, uráží člověk, který v toho v té hlavě má ještě méně. A za třetí, já vůbec nevím, jestli ta ženská byla nacistka, nebo jestli byla protiputinovská, nebo co to bylo za člověk, ji vůbec neznám. A neznám ani toho jejího otce. Ale každopádně to byla mladá ženská a vraždy já osobně a priori odmítám. A je mi jedno, jaký jsou to ti lidé, pokud není válka, pokud někdo nenapadne naši zem, naši rodinu, naše město, tak vražda je vždycky odsouzení hodná. A je mi líto těch mrtvých. Jestli byla nacistka, tak měla stát před soudem. Jestli nebyla nacistka, tak měla stát před soudem zase třeba z druhé strany. To je jedno. Ale vraždit, teroristicky vraždit lidi na ulici, tak to se opravdu s tím já souhlasit nikdy nebudu. A pan Aleš Schovánek asi bude ten debil víc než já, který mě častuje. Takže, pane Aleši, jdete do spamu. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena vám volá, prosím vás. Ten, co předtím volal, Irena, rozumíte, koho myslíte? Ano. Ten, co vám volal, on si zuby nechty úplně štvavě chtěl tam dostat do marazmu a do žumpy SPD. Já jsem volička SPD a budu volit tuhle tu SPD vždycky, protože to je pro mír, pro lásku, pro záchranu bílé rasy, ale ten zuby nechty chtěl tam, aby byly prostě štvavé věci dělané proti SPD, proti Okamurovi, to je jak... divoci, jak vlci by se tam hnali, aby mu ubližovali. Lidé vole, prostě volit a to je záchrana, toto je stávka. Volit a hotovo, SPD.
Okamuru a všecky, co jsou v SPD volit. Toto já vám říkám, protože opravdu hoří naše Česká republika. Celá východní Evropa a bílá rasa jde do kopru kvůli Němcům, WHO, Bill Gates a ten Soros a Klaus Schwabach a banky, světové banky, pozor na to. Co na to mi říkáte? No, co máte, máte pravdu. Je to tak? Je to tak? My jsme, no. My jsme si to už prohráli v loňském roce o volbách. A teďka, když bychom měli šanci, aby jsme tu pětikolku trošičku zevnitřku rozkolísali tím, no, že bychom je nevolili, no tak to zase dopadne tak, že se bude volit. Věřte tomu. Kopou tam, jak nevím co, no, že? Aby prostě zachraňovali. A Babiš ten je taky nahranej tam jen, aby prostě dělal ze sebe Samaritána a potom tyhle ty lidi budou úplně, my opravdu budeme vygumovány, Česká republika úplně zničená, skončí český stát a další jiné státy, protože my jsme tak divný národ, že proč se zrazujeme, proč nemilujeme svoje státy, nemáme hrdost svoji, že nenesteme svoji vlajku hrdě, jak normálně jiné státy, ale se necháme zaprodat, jak se říká, pro koupení peněz mase a zničíme. Ale toto asi nejsou Češi. Co to jsou ti zvolení lidi teďko? To nemůže být Čech, že ne? Ale jsou to Češi a jsou to vlastizráci. Paní Jirenko, děkuji, já musím jít zase na dalšího. Děkuji, zatím naschle, další volají, ano, zatím. Tak já teď jemu další SMS-ku, protože jich je tady strašně moc. Takže musím to. Ježišmarja. Tady mi píše Soňa jenom, proč Maďaři nedělají to samé proti Orbánovi, jako se dělá tady proti Okamurovi. Oni to tam totiž dělají, jenomže ti Maďaři jsou na rozdíl od nás větší vlastenci a ty, kteří na něj nadávají, tak s tím si to vyřídí a nepustí je ke slovu. Bohužel u nás je to úplně opačně. Tak, teď jemu další SMS-ku, jenom co se to otevřu, protože musím brát také SMS-ky. Pane Kapa, zdravím vás, to máte to samé, jak Evropa křičí zbavme se Ruska a na druhou stranu nás straší nedostatkem plynu a ropy. Jak je Rusko špatné a tak dále. Je to jen jenom blamáž. Pozdravím Pavel. Samozřejmě je to blamáž, ale víte, tohle to je plánovaný, já už jsem o tom tady hovořil, je to plánovaný zničení Evropy, je plánovaný strašně, strašně dlouho. Strašně dlouho. Tak další SMS-ka. Máte pravdu, pane Kapole, 20 let relativního klidu tady bylo a stupidní kapitalisté zazdí naštěstí a žili jsme a vyrostli tady slušní pracovití a vzdělaní lidé. Dnes ti Plzeňáci tady řádí o 106, ale lépe tady nebude přes všechnu snahu. Po dlouhé době jsem byl výjimečně v neděli nakoupit v hypermarketu. Konec. Plné košíky a stupidity řinoucí se z televizí. To je charakteristické pro současnou dobu. Jsme snadná kořist a nepoučitelná. K 3. září. Fandím a souhlasím s vámi. Dobře naslouchat. A pan V, to je asi volavka, to je zřejmé. A vaše práce má smysl, díky za ní. Držte se, Marian K. ze Severní Moravy. Tak děkuju, pane Mariane, teď vemu zase další telefon. Máte taky pravdu, prosím. Ahoj, Vladimíre, tady Luboš Ajmut. Ahoj, ahoj. Jenom k tomu pánovi, co tam volal, jakože Okamura demonstrace, tak ať se podívá, Okamura pořádá demonstraci od roku 2015, ať se podívá třeba na demonstraci, napíše si do YouTube 17.11.2015 pochod. Tam byla velká demonstrace, kdy jsme se spojili víc těch stran i s Okamurou a šli jsme pochodem potom k vládě. Ano, ano. Takže těch demonstrací byla celá řada, akorát, že tady ty nově probuzení, já to pánu nechci urážet, protože si myslím, že akorát neví. Takže ať se podívá na ty věci, že to už bylo daleko před ním, jako jo, daleko před tím, než on se probudil. Tak. Všechno. Ale on teda ten člověk, co volal, tak to byl provokatér. Ten... No to já nevím. Já to beru vždycky hledám to lepší, takže já si myslím, já už nejsem optimista, já už jsem realista. Tak jo, Luboši, díky.
Ano. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ano. Okamura bude dělat zase demonstrace, až to bude nutné. Tak, vemu další, tohle je další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. Moje babička říkala, že boží mlýn melou pomalu, ale spravedlivě. A pak to stojí za to. Hezký večer vám i všem dobrým lidem. Jana Frčková z Klatov. Takže děkuju moc za to připomenutí, že těch božích mlýnů. Já se jenom bojím, že občas se ty boží mlýny jakoby zaseknou a strašně dlouhou dobu, dlouho let jsou zaseknuté a nechtějí se rozjet. Tak, teď je mu další telefonát. Dobrý večer, pane Záhoranský. A, zdravím, pane Kapale. A veď máte výbornou reláciu. Rád jsem počúval a keby som vedel rozprávať veľa o 6-8 roku, čo rozprával dedo a babka. A chcem povedať, môžeme urobiť reláciu Slovenskému národnému povstaniu, lebo to už ešte nebolo. Opäť bude výročie 28. augusta a možno dobre pre českých poslucháčov urobiť tykus alebo niečo SNP, pretože SNP bola naozaj najväčšia protifašistická akcia na území Československa a je dobre priblížiť túto veľmi významnú historickú udalosť a rozobrať ju, pretože mnoho ľudí v Čechách a poslucháčov nemá informácie o SNP a podľa mňa je dobre tak významnú udalosť rozhodne priblížiť. A druhú vec myšlenku, čo som mal, tak som rád, že pán Marček opäť vystúpi, opäť som s ním komunikoval a som rád, že vystúpi a opäť to bude veľmi výborná relácia, pretože 3 týždne bol v Rusku, má informácie priamo z Ruska a vie opísať dojmy z Ruska, z Krímu a podobne. A takisto želám, že nech v komunálnych voľbách u vás uspejú naozaj rozumné strany a rozumní ľudia a nech 5 koalícií a dostane poriadne na frak, pretože to jednoducho treba, aby ľudia ukázali, že chcú zmenu a nie je túto šialenú vládu vedenú profesorom, ktorý je falošný aj tak, že svoju inteligenciu preukazuje tým písmenkami i a čo má v mene. Áno. Tak jo, ja sa ešte, pán Marček mi posíla dneska SMS-ku, ja sa mu zítra, ale tesne pred vysíláním, takže ja sa mu zítra vozvu. Jo, super, super. Tak nech sa darí. Taky, díky, naschle. Naschle. Tak ja jdu na další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, vše, co jste řekl, je pravda. Je mi smutno z lidí, kteří nechápou, co se děje a co by mohli udělat. Jak to změnit? Děkuji vám a vašemu rádiu. Velké díky, Mia z Moravy. Jak to změnit? Víte, ono taky tady vzniká strašně moc sekt. Jsou tady různé takové, oni si říkají, jsou vlastenci, ale v podstatě fungují jako sekty. A ti říkají, že se musí změnit mysl a já nevím se ještě. Já tvrdím celou dobu, já to tvrdím už od svých 20 let, že lidi by se měli chovat slušně tak, jak by se chovat měli. A vlády by se měly chovat ke svým lidem slušně tak, jak by se chovat měli a neměli by je odírat. Říkal jsem to za minulého režimu, byl jsem špatný, byl jsem stíhaný, byl jsem ve vyšetřovací vazbě. Říkám to teď, jsem obviněný, budu souzený a doví, jestli mě nezavřou, jenom protože stále říkám totéž. Pranýřuju svinstva, která se na naše lidi páchají. A je mi smutno a jsem naštvaný na ty lidi, kteří tohle to nechápou a jako hloupé ovce melou pořád jedno a to samé dokola. A nejhorší na tom je, že si vždycky vytipují nějakého mesiáše. Nejdřív to byl pan Volný. Ježíš, to byly tyrády. Po panu Volnému dneska neštěkne pes. Předtím to zase to byl Šlachta. Ježíš, to je hezký, říkali starší ženský. Co dneska dělá Šlachta? Užívá si milionu, kterému ty hlupáci vydělali. Bez práce. Teď se tady objevili jakýsi Vrábel. Pana Havla neznám, prej. Jak to poslouchali kolegové, tak říkali, že byl rozumnější než pan Vrábel. Ten lže je hloupej, protože on popírá to, co řekne jeden týden, tak za 10 dní popírá, jo. Takže to svědčí o tom nízkým IQ. Takže ten druhý organizátor prej byl rozumnější. Nicméně, já jsem 100% přesvědčený, že je nasazený, aby rozbil před volbama tu jednotnou
Vlasteneckou frontu, aby ji zase rozbil a aby se ta pětikolka i na těch obcích a městech udržela u koryt a mohla sosat další 4 roky ze státního rozpočtu. O tom jsem 100% přesvědčený. Tak a proti této vládě, tak samozřejmě to je velmi dobrý tah, protože na tuto vládu nadává si každý. Nakonec i ti, kteří ji volili. Tak vemu zase SMSku nějakou. Dobrý večer, pane Kapole, děkuji vám za váš názor na srpen 68. Sice jsem komunisty tolik nenáviděla jako vy, ale za to, co jste řekl o vstupu vojsk a důvodu, proč přišli, tak to před vámi smekám. Děkuji, Kučerová, Pardubicko. Paní Kučerová, já jsem zvyklý mluvit pravdu a říkám tu pravdu celý život a některým lidem se to nelíbí, některým lidem se to líbí, jenomže já už jiný nebudu. Takže děkuji moc. Tomu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, tady Petr Rousino. Pane Kapole, chtěl bych se vás na něco zeptat na 3 věci v podstatě. Jo? Je to taková rychlovka, abych nezdrhoval, že už bude skoro 9, vím. Prosím vás, vedl jsem velice slušnou debatu s panem Reichlem vlastně z Pro na Facebooku. A on mě, já jsem prostě mu říkal, že bylo by dobře se spojit a blablabla a on mě argumentoval 4 bodama. Já vám v rychlosti přečtu, je to rychlovka, jo? Nezdrží to vůbec nic, jo? Takže první bod, proč, jako bavím se, aby se spojili s SPD, pardon, já jsem neřekl merito, jo, takže toho říkám. Takže první bod, proč nepodepsali ústavní žalbu proti nouzovému stavu a tím ji vlastně znemožnili? Otázka číslo 1. Otázka číslo 2. Proč nejmenovali všechny své poslance místopředsedy strany před projednáváním novely pandemického zákona, aby ji skutečně zablokovali? Za třetí, na kolika byly demonstracích. A za čtvrté, jakou právní nebo poradenskou pomoc poskytli lidem. To jsou 4 argumenty, čím on prostě pořád furt argumentuje. Mě to prostě štve. Říkám to velice jemně. Jo? Protože já jsem z názoru toho, že bychom se měli všichni vlastenci naprosto všichni spojit. A oni vymýšlí, jo, mě to připadne trochu takovej šlachta styl, volný styl. Jo? Takže teďka mě to je líto, protože ten člověk má opravdu co dát, jako on je šikovnej všechno, ale tady to, ta jeho arogance vůči SPD mě prostě vadí. Jestli byste to mohl nějak okomentovat? Nemoh, já k tomu nemám co říct, protože já se to myslím taky. To samé, co jaký pocit máte vy. Jo, tak dobrý. To je naprosto stejný. Mě to mrzí, pane Kapole. No, mě to taky mrzí, abych se vám přiznal. A já si myslím, prosím vás, že víte, Arabové nebyli, ty starší Arabové nebyli úplně pitomí. A tam oni vymysleli jedno skvělé pořekadlo arabské. Psi štěkají, ale karavana jde dál. A to je arabské přísloví. A opravdu, jen si vemte od samého začátku, kolik těch se na něm těch štěkačů ozvalo a SPD tady jsou stále a jsou poměrně pořád stejně silní a kdyby bývalo nedopadly ty volby tak špatně, jak dopadly, tak by tato ta pětikolka u moci nebyla a pak by mohlo SPD něco prosadit. Jo? Prosím vás, to je To, jako argument demonstracema, jo, tak to připadne z jeho úst úplně pod úroveň, jo, pro Boha, já říkám, já jsem už na to nereagoval, ale říkám, to je prostě pod úroveň člověka jeho kvalit, protože já pak opravdu si myslím, že má co dát, jako já to říkám bez pardonu, ale o to víc, kdyby se spojili, pro Boha, Ježíši Maria, jako jo, to je furt jenom ego, jako jo, jistě, a když jsme přesně v té situaci, kdy přesně tohle nepotřebujeme. A právě proto to tady je. A právě proto to tady je. Víte? Bohužel, asi máte pravdu. Oni totiž všichni lidi rádi zapomínají na ty jarmarky. To byly demonstrace v podstatě. Jo? Ano, proč ne? Jasně. Tam se říkalo taky proti této pětikolce všechno. Proti Babišovi se říkalo tam pravda. Na to zapomínají. Bylo jich 13. Bylo jich 13. Kolik udělali oni demonstrací? Těch jarmarků bylo 13, to bylo 13 mítingů, 13 veřejných velkých shromáždění, byly tam 1000 lidí, i když se tam šli většinou nakoupit. Proč na to zapomínají? Rádi na to zapomínají. Protože oni nemají nic jiného proti tomu SPD, než že nedělá demonstrace. Politika se nedělá na ulici, politika se dělá ve sněmovně. Přesně tak, je to tak.
Takže jo, pane Kapale, jo, a prosím vás ještě tomu, co tam volal ten poblázněný z Litomyšlem Vodka, jo, prosím vás, zkuste být střízlivět a pak volejte do rádia, jo, jestli vás budu poprosit, pane Kapale, vám moc děkuju. Díky. A držte si pánce. Díky, mějte se, naschle. Naschle. Tak jo, ještě nějakou SMSku, dobrý den, jak myslíte, pane Kapale, že bude vypadat podzim a následně zima, co se týče politické situace a následně energii. Michal z východních Čech. Víte, já jsem přesvědčený o jedné věci. Tyhle ty demonstrace, letní demonstrace, tak tam se budou zúčastňovat lidi, kteří se jdou vyřvat. Já je přirovnávám k Rowdies na fotbale. Jo? Ne k těm fanouškům normálním Rowdies, kteří se tam jdou vykřičet a vidět. Ale takový ty úctihodní otcové rodin, ty obyčejní lidé, ty tam nepřijdou. Jenomže až nebudou mít peníze na zaplacení účtu, až nebudou mít peníze na to a budou se rozhodovat, jestli koupit dětem večeři anebo zaplatit elektriku, pak bude opravdu na těch ulicích ošklivě zle. Protože ti lidé už budou naštvaní. Tohle to, co se bude dělat třetího, to je sranda. Já jsem přesvědčený, že to vypukne, až začne v zimě topná sezóna. Ale jako třeba nám zdražili zálohy na elektriku o 200%. O 200%. A to prý není konec, ještě to budou zdražovat. Jo? Takže jak se to uplatí? Jak budeme mrznout, když ještě nevyjednáme plyn? Tak pod ta zima bude pro nás strašná, protože budeme mrznout, ale pro ně bude horká. A teďka řeknu poslední věc, myšlenku. Už nás teď den co den připravují na další lockdown, na další covidové šílenství. Není den, jediný den, aby na Seznam zprávách nebyl článek o tom, jak je covid nebezpečný a jak se rozmáhá. Jo, ono se netestuje, lidi to tam nechodějí, ale furt je větší a větší případ covidu, jo? Protože každá viróza je podle nich covid. A já se obávám, že proto vzali ty volby, a divím se Zemanovi, prezidentu, proto ty volby udělali v době, kdy ještě bude jakž tak teplo. Topná sezona začíná od 15. října, říkal ve svatbách pana Voka, ten jeho sluha v podání Václava Sloupa. A my si to pamatujeme dřív, že se topilo od 15. října ve školách. My starší. No, dneska je ta vyhláška jiná trochu. A proto to udělali, dokud bude teplo, ty volby, aby se těm volbám šlo a aby ti lidé ještě neměli tak naštvaný, nebyli tak naštvaní, aby jim to opravdu neházeli. Kdyby ty volby byly v listopadu, jako to bylo tehdy, si pamatuju, 10. 11. listopadu, to už by byl měsíc, přes měsíc topná sezóna a tam by dopadly jak sedláci u Chlumce. A to oni moc dobře věděli. No a Zeman, ten už je úplně mimo, bych řekl, dověs je svéprávný, já nevím, protože to, co dělá teďka, tak mně připadá, že to je úplně jiný člověk. Tak proto ty volby dál na září. Z toho důvodu. A potom po volbách, který zase pro ně dopadnou dobře, protože já už nevěřím českému národu, tak po volbách, když by lidi chtěli jít protestovat do ulic proti neskutečné drahotě, tak nás zavřou v lockdownech doma a budou nám vyhrožovat statisícovýma pokutama, když nás chytnou, nebo vězením, nebo nás dokonce zastřelí na ulici. To je samozřejmě nadsázka. Takže takhle já si to myslím. Tak vážení přátelé, já už se musím omluvit všem, že tenhle pořad skončil a příští týden bude ten pořad od 17. hodiny, protože od 19. hodiny bude do půl sedmi jenom, protože od 19. hodiny se budu tady bavit s Ivanem Davidem o tom, co nás čeká z Evropské unie a taky se budeme zmiňovat o té demonstraci 3.9. Takže omlouvám se všem, na které se nedostalo. Ode mne to je všechno a přeji vám dobrou noc.